malosti, protože tam bude velký videxiku. Jo. Takže to je obrovský pejsek. No ty seš ale. No ty seš ale velikej. Viď? To máš za sebou takovou malinkou paničku. Já jsem pejsek čertík. Jo, a nejradši bych pořád spal. Spící čertík. Co tomu řekne panička tvoje? Je to pravda, že pořád pínka, miláček. Miminko, no, pejstí. Je to malý čertík? Pejstí, miminko, malý čertík, no. Malý čertík Bertík? Takový silný to, chodze spáň, jo, tak se za chvilku pojď zase spěnkat, neboj se, tohle je řekni první natáčecí den, tak jak se cítíš, tak síku, na prvním natáčecím dnu, no tak, on to řeknu si takhle, nic moc, jo, jako možná kdybych šel k profesionálu, tak by se mi to jako líbilo. Jo, ale tady u těch amatérů jako nevím, no tak asi si na ně budu muset zvyknout, teda. Oni jsou to vlastně spíš kartáři, než filmaři, že? A všechno je taky kartář, víš? Kdo? Dexík je kartář. No to právě, já jsem kartář a nejsem filmař, no. Takže to je asi tak všechno, co vám k tomu můžu říct. No a teď mě sundejte, já už půjdu. Ty milostné scény, to já mám teda hrozně rád, jako no, to je vždycky. Člověk by se furt přemáhal, jen. Ale teďka, jako, když na mě míří, tak mě ne to, normálně mě pusinkuje. On neví, co to je, no. Výborně, pane Dexter, tak nashledanou, ahoj. No a přejeme hodně úspěchů do spolupráce další. Ojo, to víš, jo. Nic nám tady z toho nerozbreč. No, výborně, tak to byl rozhovor tady s panem Dextrem. Co vám k tomu řeknete? Já ve všem souhlasím s panem Dextrem. No. To je moje miminko, který vykládá taroty úplně nejvíc. Vy jste jeho manažerka, popřípadě... To jo, no, já jsem jeho manažerka, to je pravda, ale to neznamená... On je miminko, je to geniální miminko jako Mozart. Mhm. Tak jo. Tak děkujem za rozhovor, na shledanou. Ahoj.